Tak jsem si myslela, že s tímhletím problémem už si všichni víte rady. Jedná se o hrušku, ale přesto se množí dotazy, co to vlastně na těch listech je, ty oranžové skvrny. Jedná se o rzivost hrušní, která vytváří takovéhle nápadné oranžové skvrny, které když otočíme, tak na spodní straně listů vidíme takové bradavičky. Z těch se posléze budou šířit výtrusy. A víte kam? Na jalovec klášterskou chvojku a nebo jalovec čínský. To je druhý hostitel této rzy. A bez těchto hostitelů opravdu ta res nemůže fungovat. A pozor, výtrusy se šíří na vzdálenost až 0,5 km. Takže co se týká postřiku a ošetření, to musíme provádět pouze na začátku kvetení anebo při dokvítání rušníku.